Ahoj lidi, vítejte u dnešního videa a dneska je to náš 4. týden lezení, myslím. A dneska vylezeme tuhle červenou. Na to se dám čips. Řekni nějaký citát. Když nemůžeš, tak už nevíc. Mirajna. A co měl seď? Ještě? Ještě jedna, vidíš jí? No to je ta finální. No, ty se musím dotknout nakonec. Nedrží jako. Co na to říkáš? Nedá to. Jak tam myslíš? To je hodně bolestivý. Já udělám mega rože. Když dám tuhle sem, pomůže mi to? Ne. No, dej tam. A tak tam mega nedáš. Jak jako mega jí tam nedám? Spadneš. Já. Nevím, tak to levou. Pokračování příště. Obě ruce tam musíš mít nahoře. Jo. Tak teď hodím držku. Necítím kyčle lidi. Jsem bez kyčelník. Hej, ty cítíš třeba? Jako teď? No. Tohle to ne? Jakože necítím, že mě bolí. Já ti říkám, že nesmíš mít kyčle na tohle, aby si to vidíš, já můžu nemít kyčle. Ona je rozštěpovač totiž, ale chápeš? Já co to je za úroveň třeba? Roztašnaška úroveň. What? Jo, to jakoby nechci dělat hodně do nepříjemná zvuk. Hej, to vypadá, že je fakt mega v horách. To je o úhlu, je to jen o úhlu. Oh yeah. Vylez za to, vylez za to. Počkej, Barík leze. No, a pravou nohu veš, ale jako veš musíš. No a teď tu levou ruku, pojď. Yes! Krásně. No a teď se přitáhni se. A levou nohu veš. Veš. Super, a teď se přitáhni. Pojď. No, zle. A teď se pust nohama. Pust se nohama. Je. Frajere, co nám k tomu řekneš? To už se nikdy nebude opakovat. Mě fakt stihnulo. Já. Jump. Hej, pojďme vymyslet logicky, jak to teda se vyleze. To nejde logicky, protože to zase na pičovina, protože to vymyšlel nějaký kokot. Kamo. Lidi, 5. den zdolávání K2. Není to prdel, ale s mými druhy to dáme. Tak jdem na to. Do piče. Vypošteluju. Pravou nahoru. Nohu? Jo. Ještě vejš. Nebo no. Jste za sexuální zvuky jako. Vy jako nemusíte u toho dělat. Já je teda musím. Tak čau. Yes! Já jsem stála před kamerou. Jak jsi to udělala? Kamera dělá divný. Ty si skipla tohle, baby. Já nevím, prostě něco se tam možná něco se vysrat a být jako, jdu si proto. Bang. To zní si, že sere, nebo ty to nemáš v koleni. To nemá. Ej, to je pak strašně bolí. Jako doopravdy. Jo. Ne, dobrý. Já to potřebuji natáhnout, jenom potřebuji to křupnout. Myslíte, že tady ten strč tam do toho, že to mago s nápisem kurz je pro nás? Já jsem hrozně bezno. To mago. Mně by se hodilo totiž nějaký, to bylo lepší s tím. Amazing. Vidíš mě? Ano. Koukám. Mami, dívej se. Připadám se jak na pískovišti, vole. A počkej, to pak začíná tady. Ale já to nevylazuji, ne? Tak jo, třeba jo. Jo, aha.
Ale oni tady natáčejí furt. Či? No jasně. Tak jsme jim měli trénu. Tak pojďme ještě tu červenku. Jo, děkuju. A točí lidi. Lidi.